to, jaký je svět. Podívej se na to, jací jsme. Podívej se na ten spěch, kam se to vlastně vracíme. Směrem do pekla, přes tlaky a stres, do záhuby, kde není zjistý zpět. Tam, kde se člověk cítí zatracen, tam, kde je systémem zatlačen. Zamysli se nad tím, proštuj si, a proč si vlastně nemůžeme odpustit to násilí, znovu nenávist a vztek. Ptám se ti, proč prostě takový jsme. Si nám nevadí cítit tu závist, nevadí bořit, ničit a pálit. Asi nám nevadí umírat ani zabíjet. Kdo z nás je teda na vině? Náboženství, režim, báky a zbraně, peníze, krize, dluhy a daně, nemoce, vakciny, pandemie, zákony, ze kterých špatně mi je, vládci, šlechta a potroci, dogmata, kasty a rostoucí, největší biznis, politiky, sliby, tunely, intriky. Tak vysvětli mi, proč tady kráčí, proč nám vlastně nevládne mír, pak mi vysvětli, proč tady válčí, jestli bez toho nezvládnem žít. Řekni mi, že se mi to jenom zdá a že společně už tady žijeme v ráji. Řekni mi, že jsou to jen špatný sny a že mezi lidma už není nenávist. A pokud ne, pokud se mýlim, proč se vyrábí zbraně, co zabíjí a ničí se životy tisíců kvůli té moci a biznisu. Tak objasní mi to někdo, proč když je dlouho mír, tak nastane peklo. Asi nejsme připraveni na pravdu, ale celý systém je bez nás hajzlí. Náboženství, režim, války a zbraně, peníze, krize, dluhy a daně, nemoce, vakciny, pandemie, zákony, ze kterých špatně mi je, vláci, šlechta a potroci, dogmata, kasty a rostoucí, strachy, lži, dezinformace, povinnost, kontrola, manipulace. Podívej se, jak si vedeme v rodišti planety Země, tak jsme si rovní nebo ještě ne, proč se vlastně změnit nechceme. Tak vysvětli mi, co se nám stalo, že vlády můžou všechno a my můžeme málo, kolik životů už nás to stálo a kolik času nám to všem vzalo. Jak jsme to mohli vůbec dopustit, nekupovat víru za odpustky, jak jsme to mohli vůbec dopustit, zaprodat duši a odpustit, jak jsme to mohli vůbec dopustit, nechat si postupně zotročit osudy, jak jsme to mohli, vole, vůbec dopustit, zhodit atomovku, bože, můžeš to odpustit. Režim, báky a zbraně, peníze, krize, dluhy a daně, nemoce, vakciny, pandemie, zákony, ze kterých špatně mi je, vláci, šlechta a potroci, dogmata, kasty a rostoucí, výchova, programy, světový chrát, pořád dokola, ale měl to být trát. Ukaž mi důkaz, ukaž mi svůj svět, ten úkaz, kterým chceš uspět, abych uznal, že jsi jeden z těch, který uspal v sobě ten svůj stek a ustal svý ego, co chce zpět, řídit, manipulovat a jít přes mrtvoli za vítězstvím dál vpřed. Tak provolá člověče, už zastav se. Procenta procenta lidí nezvedne prdele ze židlí a nepostane proti těm sviním, co pak to nikdo nevidí. Že nám lžou, že nám chcou dát okrádat a vládnout, proč se to nedá jinak nastavit, proč se necháme srát na hlavy.